Mávat! Mávaj, málo. Dobrý to bylo, super. Super. Pěkně jste se flákali, to je dobře, na finále. To je vyprovokovat a pak je nechat. Mávat, mávat. Mávaj, to je taky, tady taky mávaj. Kontra! Jako vystoupit tady, jo. Pozor na hlavu! Pozor na hlavu! Rybářský olinky. Pozor na hlavu! Ubyníku! Nenakují! Pravá strana nevystupuje! Já už bych tady počkal asi říct. Osady jedou nejvíce pojede Rakouská, nejvíce pojede Hej, už zlomili zub. Opravy, nejde 11:40, máte to na tabuli. Ty, co jsou napravo, polezou napravo, ty, co jsou nalevo, polezou nalevo.